ráno. Chtěli bychom vás přivítat na třetím dni přehlídky církevních škol. Dovolujeme se vás upozornit, že došlo k malé moderátorské změně. Místo Kristiny Pustějovské, Markety Ročákové vás dnešním blokem budou provázet Marie Janková a František Miroslav Leško. Dnes jako první vystoupí Schola Biggy Brno s hudebním číslem Pokání činíte z biskupského gymnázia Brno Barvičova.
smutek, místo je království. Blízko je království, ukáni činíte, blízko je království.